Vítám vás u podcastu Řešidlo. Jsem Lucie Kolaříková, jsem psycholožka, lektorka a koučka a v Řešidle odpovídám na vaše otázky ze života a osobního rozvoje. Všechny moc zdravíme. Srdečně zdravíme. U našeho dalšího dílu Řešidla. Tady je Mar a Lucka. Ahoj. Lucka. Lenku, sněží. Sněží, jo. Sněží. Je ty brďo. Poletuje to tam. Takže období... Jsem si nevzala čepiček. No, tu já právě Čau. Nemám. A soplíku. No. Tak doufám, že vás nějaký nenaštíví. Od nás. Nás už navštívili. Přesně. Že se nebude chtít tady ukázat. Kapesníky máme, tak je to dobrý. Tak jo. Tak já přečtu otázku. Pojďme na to. Již 23 let žijí s manželem a jeho rodiči, což je pro mě velmi náročné. Tchýně neustále kontroluje naši rodinu, šíří nepravdivé informace a cítím se psychicky vyčerpaná. Tchán má problém s alkoholem, což také ovlivnilo naše děti. Cítím se jako ta špatná, zatímco okolí mi přesvědčuje, že za všechno můžu já. Manžel je skvělý táta, ale konflikty s jeho rodiči mě vyčerpávají. Po zdravotních potížích si uvědomuji, jak mě stres ovlivňuje. Jak mám postupovat? Mám uvažovat o odchodu? Jsme se nadechli obě, no. Zluboka. Tchýně, alkohol, no, přesně, kombinace. Tchýně, alkohol, já tam vlastně neslyším úplně o tom manželovi, jak tam vlastně, jaká je tam dohoda s manželem a s, jenom tam teď předpokládám, že teda manžel by odejít nechtěl, že manžel by v tom zřejmě chtěl žít dál. Je že to tak, dlouho, 23 let. Ano, protože ten tam nějak jako nevystupuje a to docela hraje roli. Manžel je skvělý táta, takže to je to, co tam čteme jako jediné, ale nevíme vlastně, jak je to ve vašem vztahu a jak je to teda v té jeho ochotě případně odejít. První doporučení, co vlastně udělat, tak je s manželem se sebrat a odejít. Odejít vy, vaše rodina, oddělit se od rodičů. Tohle by měl být jako první zásah, první krok vlastně do celé té situace. No první pokus, jak to změnit, takhle. No a to další je, když se na to podíváte z jiného úhlu pohledu, tak se taky můžete cítit špatná třeba proto, že vystavujete svoje děti prostředí, kde je alkohol. A prostředí, kde alkohol a drogy je pro děti vždycky škodlivé. Vždycky. Děkujeme, že nás sledujete. Celý rozhovor najdete na webu firstclass.cz. Staňte se předplatitelem našeho prémiového obsahu a získáte přístup do knihovny, kde najdete dlouhé rozhovory bez reklam a záznamy z besed a workshopů s těmi nejlepšími odborníky v Česku. Už teď tam najdete besedu s Radkem Honzákem, Marianem Jelínkem, psycholožkou Lucií Kolaříkovou nebo neurologem Martinem Janem Stránským a mnohem víc. A pořád pro vás připravujeme další seberozvojový obsah. Více informací získáte v popisku pod videem. Těšíme se na vás. Sponzory dnešního podcastu jsou Společnost estetické a laserové medicíny Petra Klinik, výrobce pražské čokolády, čokoládovna Steiner a Kovařík, Inka Kolagen, čistý mořský kolagen na klouby, rodinná firma Ilios, váš partner, který vám pomůže s energetickou nezávislostí i chytrou domácností, Společnost Chromozum, genetické testování DNA a střevního mikrobiomu. Děkujeme za podporu.